Napadlo vás někdy, kolik práce se skrývá za přípravou a výrobou vaší poštovní zásilky? Nenapadlo? Jsme na návštěvě v české mailingové společnosti, zkráceně ČMS. Budeme sledovat život jedné poštovní zásilky. Její početí při zpracování dat, zrození v tiskových strojích, až po dospívání v obálkovacích a foliovacích linkách. V závěru nás čeká opuštění hnízda na korbách distribučních vozů. Začneme v Rudné u Prahy, kde se nachází hlavní sídlo firmy a jedná se o historicky první vlastní provozovnu společnosti. Právě zde, na 1250 metrech čtverečních kancelářské a výrobní plochy, se naše dítě rodí. Najdete zde šikovné lidi, kteří celou firmu řídí. Vymýšlí texty, upravují grafiku, navrhují technologické postupy, zkrátka dávají naší zásilce tvar a poutavý kabát. Operuje tu vysoce profesionální IT tým, který je schopen zpracovat prakticky jakýkoliv datový formát, vymyslí kompletní systémové řešení vašich projektů a naprogramují vašim zásilkám optimální cestu životem. Ovšem proto, aby se zásilka skutečně narodila, musíme do tiskového centra. Tady spatřují finální světlo světa dopisy, obálky, letáky a další tiskoviny. Na zcela nových strojích Xerox Microjet Arena dostává denně až 1,5 milionu zásilek svého adresáta, svůj domov. Právě zde se personifikují všechny dopisy a obálky ve svých standardních i atypických formátech a najdete zde i takové lahůdky, jako je tisk adres a frankování obálek přímo na obálkovacích linkách. Kvalitu adres řídí vlastní aplikace a jejich správnost kontrolují kamery a počítače. V této fázi vývoje už víme, zda je naše batole kluk nebo holka a je správná chvíle ho do něčeho vhodného zabalit. Důležitá je kvalita a rychlost. V divizi obálkování na Rudné, stejně jako jejich kolegové v Kněževsi, vědí jak na to. V této nové provozovně se specializují na strojní kompletaci, obálkování a foliování těch největších zakázek. Na ploše o rozloze 5000 metrů čtverečních výkonné stroje bleskovou rychlostí oblékají časopisy, zásilky z příbaly, katalogy a brožury do folií, letáky a dopisy do obálek. Pokud si řeknete, klidně vám tam přibalí i nějaké 3D předměty a pro zvláštní příležitost nabídnou i metalické folie nebo folie s holografickým efektem. Tímto způsobem na 5 strojích Burs a Sitma zabalí do čirých či barevných folií běžně i 400 000 zásilek denně. A obálky? Nechte se oslnit. 15 strojů Bell Howell a Burs zkompletuje do obálek všech velikostí, včetně formátu C4, až 1 milion zásilek denně. A to včetně správného setřídění dle požadavků většiny významných evropských distributorů. A to nejlepší jsme si nechali nakonec. Mozek našeho teenagera. Najdete ho v logistickém a výrobním centru Fulfillment v Hostivicích. Zní vám to trošku jako centrála Národního ústavu pro letectví a kosmonautiku v NASA? Máte pravdu. I tady to vypadá futuristicky a vše se točí kolem špičkových technologií a systémů řízení. Na 4750 metrech čtverečních najdete velikou kompletační dílnu pro ruční balení a halu pro skladování obrovského množství materiálů. V těchto prostorách na 6000 paletových místech čeká různé zboží, jako jsou knihy, kosmetika, CDčka, DVDčka, až budou naplněny do zásilek a vydají se na svou cestu ke koncovému zákazníkovi. Denně zde připraví až 20 000 balíčků, do kterých je průměrně vloženo 6 kusů zboží. Systém eviduje přes 2000 druhů zboží v hodnotě přes 450 milionů korun. Přesto ale každá zásilka zůstává jedinečnou a originální.
Přesně tak, jak se od dospívajícího dítěte očekává. Je na čase vyletět z rodičovského hnízda. Denně branou logistického centra projde více než 140 palet a balící linka připraví k expedici přes 60 000 kusů artiklů. Ročně to dělá 20 milionů kusů různého zboží, které je pravidelně expedováno do 7 zemí Evropy. Může česká mailingová společnost ve spojení s distribuční sítí poštovních operátorů opravdu nabídnout svým klientům a obchodním partnerům obdobu hybridní pošty? Posouzení necháme na vás. Nepopíratelným faktem ovšem je, že investice do výrobních technologií a kapacit odlišují českou mailingovou společnost od většiny konkurentů na českém trhu. Pro své obálky, fólie i balíčky najdete řešení u jednoho dodavatele – ČMS.